Dobrý den, mé jméno je Jiří Janoušek. Rád bych vám dneska představil holandskou značku Isaac, která nabízí zejména silniční kola, ale nevyhýbá se ani gravelům nebo horským kolům. Vzhledem k tomu, že pochází z Holandska, tak se zaměřuje především právě na portfolio silničních kol a rád bych vás dneska seznámil s tím, který model je vhodný pro koho, jakou má charakteristiku a jak vůbec přistupovat k výběru, pokud se rozhodnete pro tuto značku. Z pohledu silničních modelů stavíme na třech základních modelech. A to je Vitron, Boson a Element. Většina těch modelů, jako je Vitron a Boson, je nabízena v několika barvách a zde vidíte barvy, které byly specialitami pro loňský rok. Bohužel díky situaci na trhu, která tady už dva roky panuje, vám nedokážeme ukázat letošní barvy. Nicméně na modelech se nic nemění. Jsou nabízeny ještě v černých barvách a v Indigo Blue, případně Lava Red pro vedení. Více se dozvíte po shlednutí tohoto videa na našich stránkách. Model Vitron je základním modelem v nabídce. Je to pohodlné kolo, určené zejména pro hobbyjezdce nebo pro ty z vás, kteří hledají karbonové kolo s geometrií určenou pro delší výšky. Typickým charakteristickým znakem je vyšší hlavová trubka, slopingový posed a kratší úhly, které dovolují kratší posed. To znamená, že to kolo je třeba vhodné i pro ženy. Další z řady je model Boson. Ten oproti Vitronu nabízí pokročilejší zpracování karbonu. Jeho rám je tvořen ze dvou různých druhů karbonu. Jeho geometrie opět navazuje na pohodlný posed, delší výšky, ale to zpracování již počítá se závodním použitím. Tento model nabízí výborný poměr tuhosti a váhy, kombinovaný s pohodlím danou jeho geometrií. Na vrcholu nabídky stojí Element, který je určený zejména pro závodní použití. Kombinuje v sobě čtyři různé druhy karbonu a nabízí excelentní poměr tuhosti a váhy. Jenom tak pro zajímavost, zatímco model Boson ve velikosti L váží přes 1000 gramů, model Element ve velikosti L váží pouhých 750 gramů. Je zpracován a na stejné úrovni jako například slavná Specialissima od Bianchi. Zároveň si můžete povšimnout UCI registrační známky, která vám jasně říká, k čemu je tento stroj určený. Všechna kola silniční samozřejmě jsou vybavená 12 mm pevnými osami. Všechna tato kola sdílejí nové hlavové složení, které umožňuje částečnou i plnou integraci. U modelu Vitron se uplatňuje částečná integrace ve výchozím nastavení, u modelu Boson a Element pak plná integrace, to znamená kompletní vedení vnitřkem a sériově dodávané tovární kombo řídítka s full carbon. Nicméně, jak krásně lze vidět u tohoto modelu, i to, co ve výchozím nastavení je s plnou integrací, můžete zákazníkovi přestavět na integraci částečnou. Tím se dostáváme k tomu, jak vlastně celá ta značka vůbec koncipuje svoje modely, a to už teď už silniční nebo ty více do terénu. Jde o to, že celá filozofie značky je postavená na absolutním přizpůsobení zákazníkovi. To znamená, že vy si vyberete model, vyberete si osazení, vyberete si komponenty, vše se uspůsobí i včetně délky klík, šířky řidítek, délky představců a tak dále vašim potřebám a vy dostáváte hotový produkt přizpůsobený na vás. Toto, co jsem popsal, platí samozřejmě také pro horský segment. V nabídce je jeden gravel bike Torus a jeden mountain bike Baryon. Oba dva modely jsou určeny především pro maximální pohodlí a sportovní využití. Model Torus je s vlastním layupem karbonu, ale postavený na sdílené platformě. To znamená, že tvary tohoto kola najdete i u jiných výrobců, nicméně layup karbonu a materiál a zpracování jsou vlastní Isaacu.
Podobně je na tom model Baryon. Také vychází z otevřené platformy, nicméně má velmi kvalitní karbon a unikátní zpracování, které nabízí pouze Isaac, vyústňuje v opět lehké tuhé rámy. V současné chvíli model Baryon ve velikosti L má pouhých 1050 gramů. Zajímavostí u těchto modelů je také to, že středy, myslím tím šlapací středy, se dneska používají již ve verzi BSA a ne jako v minulosti ve verzi Pressfit, protože z pohledu, řeknu, použitelnosti a servisovatelnosti nabízí středy BSA podstatně lepší vlastnosti než Pressfity, které často v terénu potom různě vrzaly, uvolňovaly se a při vyšším zatížení je bylo časté nutno lepit, měnit a podobně. Oba modely jsou plně konfigurovatelné, podobně jako modely silniční. Můžete si u nich zvolit různá osazení, napřání jsme schopni změnit i vidlici, zapletená kola a další věci. Jako příklad individualizace vám rádi ukážeme tohoto elementa. Byl seskládán podle požadavků zákazníka, a to do takových detailů, jako například použití keramického vodítka a keramického středu Kogl, sedla San Marco Short Fit, případně výpletu Fast Forward, včetně obutí do plášťů Tufo, osazených termoplastickými duši Tubolito. Jak můžete poznat podle oranžových ventilků. Toto kolo je osazené již na nové Ultegře 12 rychlostní, která má integrovanou Bluetooth jednotku v přehazovačce a tudíž zákazník má například nastaveno i procházení obrazovek Garminu přes páky, které se mačkají nahoře. Se zákazníky často řešíme, jak dostat Garmina na kombo řídítka. Různí výrobci samozřejmě nabízejí různá rozhraní a v tomto se nám velkou pomocí ukázalo holandské Closed Gap. Zde můžete vidět, jak může vypadat chytrý držák na Garmina, integrovaný se zvonkem. Když jedete po cyklostezce, každý ví hned, co má dělat. Holandská značka Closed Gap nabízí tato integrovaná řešení právě proto, protože v Holandsku je povinnost zvonku uzákoněna, a to nehledě na tom, na jakém jedete kole. Své by vám o tom mohli říct závodníci Jumbo Visma, kteří produkty Closed Gap používají. Na závěr bych vám rád řekl, že naše distribuce pro Českou a Slovenskou republiku dovoluje měnit konfigurace i nad rámec toho, co běžně poskytuje výrobce. To znamená, spojujeme zde příjemné s užitečným a nabízíme osazení zapletených kol kompletně z nabídky Fast Forward, osazení sedel kompletně z nabídky San Marco, stejně tak jako další doplňky a možnost k osazení kol wattmetry, držáky na Garminy a dalšími doplňky. Toto vše můžete poptat a vyzkoušet u našich partnerů, kteří s námi spolupracují. Neváhejte se za tímto účelem ozvat i přímo nám. Rádi vám poradíme, vybereme a vy potom vaše vysněné kolo můžete u našich partnerů poptat.